Dobrý den, rádi bychom vám nyní představili exkluzivní nabídku prodeje komerčního areálu v Dlouhé Loučce u Uničova. Bývalá výrobna protektorů a restaurace je aktuálně využívána jako ubytovna. Bezproblémový provoz a zásobování je řešeno prostřednictvím dvojice samostatných vjezdů z hlavní komunikace. Areál dispozičně dále nabízí výrobní prostory, garáže, sklady a dílny. V případě, že vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi prosím. Velice rád se s vámi setkám na osobní prohlídce této nemovitosti.